Jakože bychom jim odevzali balon a stáli se dozadu. No, tak úplně ne, zrovna. No a co máme dělat, já? Když máme balon na noze? Takže bychom dali balon na půlku a obě musel by se stáhli dozadu a ne, počkali do 90. No, tak určitě by nám možná vyhovovalo víc, kdybychom mohli hrát třeba my z bloku na breaky.